Z dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás v prosinci čeká. Tak jo, jdeme na to. Nějakým způsobem ten vztah, který jste jakoby hodně dlouho řešili, a měli jste pocit, že někteří, jako že jste do toho dali moc jakoby času, investovali. Že jste do toho dali jakoby úplně všechno, co jste mohli. Nějakým způsobem už nebudete tak řešit nějaký vztah, ať je to jakýkoliv vztah s kýmkoliv. Tak už to jakoby teď nebudete momentálně nějakým způsobem tak strašně prožívat a řešit, tak jak jste to dělali celou dobu. Ale protože jako o tom vztahu víte úplně všechno, jak je to funkční, kde je to nefunkční, co vám to dalo, co vám to vzalo, úplně všechno. Jakoby o tom vztahu víte úplně všechno. Tam už jste dostali jaký všechny možný informace. A pravdu znáte jenom vy. A vy tu pravdu už dávno znáte. Proto nějakým způsobem už do toho nebudete dávat tolik jakoby času, tolik všeho. Už se nebudete na tom ani tak jakoby vysilovat. Díváte se do své budoucnosti. Lidi vás už nepřekvapí, nedokážou nějakým způsobem zaskočit. O lidech, který máte ve svém okolí, ve své rodině. Víte úplně všechno. Jako o tomhle tom vztahu. Taky tam znáte pravdu. Ale pro vás je to důležité a klíčové, proto vám to tady říkám. A model rodiny, model všeho, co vám dělali vlastně vaše rodiče. Jeden z vás má pocit, že se nemůže vyrovnat svým rodičům. Modelu toho, co vlastně jako by ty rodiče vytvořili. Informace pro jednoho z vás, vy se nemusíte rovnat modelu, co vytvořili vaši rodiče. On by se jim snažit vyrovnat, protože takový, jaký jste, jste originální. A v nedokonalosti, jak já jsem. Nikdo na světě není dokonalý. Takže o to se nemusíte už dávno snažit. Informace pro jednoho z vás. Nikdo dal lepší informace pro jednoho z vás. A tam to máte takový jakoby rozdělený. V tom modelu té rodině, jak by to nemělo, jak to nefungovalo. A v modelu rodině, jak to fungovalo. Každý to máte jinak. Každý to berete po svým a tak, jak jste měli. Prostě to dětství, bavíme se o dětství tady. Ať jste to měli jakýkoliv, tak mějte na paměti, že ať to byl jakýkoliv model, funkční, nefunkční, vy sami za sebe tvoříte základ té rodiny. Co máte ve své podstatě? Do čeho jste dali své srdce? Vždycky jsem říkal, že domov je tam, kde je srdce. A tyhle ty otázky teďkom vystávají v tomhleto měsíci. Pro vás. Jen čistě pro vás. Pro vaší budoucnost. Na to byste neměli zapomínat. Na své životní cestě. A ty odpovědi už máte sami v sobě dávno. Takže se nemusíte ptát nikde kolem. Ptejte se sami sebe. Ať je to model nejenom rodiny, ale v různých oblastech vašeho života, co vám ukázali vaše rodiče. Ať vám dali něco pozitivního, něco negativního.
teď je to jenom o vás. Rozumíte mi? Už to není o těch nějakých modelech. Já vám budu psát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.